Zpočátku žili medvědi volně v lese. Díky rozvoji civilizace se začaly životní podmínky medvědů zhoršovat. Přemístili jsme je tedy do přírodních rezervací. V rezervacích žili medvědi volně pod odborným dohledem. Díky dalšímu rozvoji civilizace se začaly horšit životní podmínky medvědů i v rezervacích. Záhy se v našich městech objevili první medvědi. Nejdřív jednotlivě, potom po celých skupinách. Medvědi se rychle přizpůsobovali našemu způsobu života. I našemu životnímu tempu. Poskytli jsme jim základní lékařskou péči. Pod vedením zkušených odborníků zvládají základní civilizační návyky. Začátky nebyly lehké, ale díky trpělivosti a cílevědomému úsilí školených instruktorů jsme dosáhli výrazných úspěchů. Medvědi v této zkoušce obstáli na výbornou. Člověk dal jejich existenci důstojný smysl. Spolu s námi se podílejí na úspěších, kterých dosáhla naše vyspělá civilizace.
Původně chodili lidé pěšky. To bylo nepohodlné. Někteří se nechali nosit. To bylo nespolehlivé. Potom je vozili koně. To bylo nedokonalé. A koně žrali moc ovsa. Potom pan Daimler vynalezl automobil. Konečně jsme mohli sníst své koně. Automobil je prostředek pro rychlou přepravu z jednoho místa na druhé. Někteří lidé mají docela malé automobily, někteří mají prostornější a někteří lidé mají tak prostorné automobily, že v nich mohou chodit pěšky. Automobil je nehlučný. Prostřednictvím automobilu poznáváme nové lidi. Automobil je krásný. Některé automobily jsou krásnější než ostatní. Některé automobily jsou krásnější než člověk.
výroba automobilů je promyšlena do nejmenšího detailu. Sprej chrání automobil proti korozi. Pohybu automobilů slouží dálnice. 4proudové, 6proudové. Pro snadnou orientaci slouží dopravní značky a ukazatele. Automobil pohání výbušný motor. Výbušný motor vynalezl pan Lenoir. Děkujeme, pane Lenoir.